Jeff. Cíle, aby jste mě nadal, vole. Vete píska pro babice, tak určitě ne. Jsem tam ani nejde, vole. Pojďte se. Manový. A teď ti to! Říká, okresí, kdo bude obrov. Můžeš jít do círku. To tam jo! Tak, ty ono. To se čeká, to není dupno po zemi. Dopředu ještě, to není stane. No, to se bylo, vole. Go. A jak to vidíš, teda? Potřebuji vyhrát. Já si myslím, že to je mladší a já. Jo, je mladší všechno. Ježíš. Nemám čala, vole. To půjčím, že? To je 20 tisíc lentáno. On byl velký mírze. No tož to, co mu dokázali. On měl chvíl a zastavil mu činu. No, že jo, jo. Smejka, ale to starý smejka ještě, no. Já jsem viděl, že to bylo hrát lepší. Tiskej koly! Za to! Ne blízko, ale ta zeď! A to je jedno. To je jedno. Ty vole, pěkný. Ty bro, pěkně to. No, pěkně. Zaber. To je fejlas. No. Padolu, padolu!
daleko, pre daleko. Crvena. Tak zkoušel si zakličkovat, no. Offside! Není v offside. Ale tak mu tam bylo v pasí. A to, Jarda, musí být. Je to mokrý. Pojďte mu pro balón! Pro balón! Pojď, no! Nevadí. Neboj. Dobrý, to já. Co se děje? Hrajte proti němu! Hrajte! Jsi byl na formance, mladějka. A běž! Nečekaj, běž! Sám! Ještě raz! Božka, to je na levačku. Pojďte, ale, kurva! Cimra! Cimra! A čukni to po zemi hned! Pro sebe! Ne! Ne! Teoreticky by to mělo být. Martinec má trojku, Cimra má... Je to na Kubu! No, jo! To je moc dobrý. To nevadí, ale on jde z branky ven. No, kozle! No, tam jenom. Co ty píču, kozle? No, pojď na faul. Vystí to, ale! Nekličku a centruj to někde šikovněš. Pojď sám, kozle, ty zle tam si to zabavl. No, je tam, to sám není pravda. Obránci tam byl. A jedem! Jedem! Je to dopředu! Pojďme! Konec! To nebýlka slabá. Pasovolní, vrať se tam! Co tu dá Jonda a Ahud, vole, jak proti to bude? Haro! Ten je zadní.
Ještě je to v přestřelí.